Plakáty nás informují, připracovat dráze, pakliže ti vyhovují. Rychlost šmíra saze, vždyť je jaro. Zapni si kšandy, potravuj dva čtvrty a muziko vyhraj. A jestliže si labužník a přes kapsu se vráždějí, župe češní kávu na železničních vraždích, vždyť je jaro. Takže nám posunuje tady v depo parní mašinka 310-23 s vagónkem. Čmělák s vagónem. Čmeláček s vagónem. Pára stojí. Já se omlouvám, já už mě vidím dálku. Vagónek nechaj tady odstavený a pak asi pojde do zbrojení. Co vůbec?
Prosím, dostupujte do kolejště.
nevstupujte do kolíště, mějte své osobní bezpečnosti. Regionu nám ještě jednou, plánované dvě, jedné, dvě, 15.40, ale tentokrát má to vidět od pevnouku té vláčku na svém koleji. A pokud tady ještě budou nějaký návštěvníci, kteří si budou chtít prohlédnout souběžnou jízdu parní soupravy a 111, tak bude ještě mimořádná jízda regionovi plánovaná na 16. hodinu, ale to záleží na vás, kolik vás tady zůstane. Malé Počny probíhá posun, vyjíždí nám z Malé Počny Čmelák, který ráno přijel jako posledná lokomotiva na historické soupravě s parní mašinkou Rakouskou 310 20 zvejce. Tento Čmelák samozřejmě ten je že nám bude vyjíždět i parní mašinka, protože mašinky si musí. A elektrickou souběžnou jízdu řady 111 staženou 3 vagóny, takže můžeme jenom konstatovat, že odjezd byl na čas, tentokrát super právě.